prdele, už tam je toho tolik všude toho kečupu, kurva. Já čerám, tohle je edukativní stream. Nazdar čere. Dneska budeme vařit tortily. Marek jsem. Máme tady sýr. Šunku. A tortily, brácho. Tady ukaž, jak se dělá. No, dítej. Vezmete kečup. Můžeš si vzít lžičku, jestli chceš. Tak. Ukázal, ne, ty jsi tam jak sextu v tu chvíli. Aha, to nevadí. Nevadí. Za sýr. Chceš na mě dát to. To takhle, ne? Zvolíte sýr. Balíte sýr. Můžeme taky dát keničky. Máme kukuřici. Čeré. Potom s tou dáte sýr. A kečup. A čilmáčku. To vypadá. Takže jebnete šunku. Ještě jednu šunku. Máte 2 šunky. Jeden sýr. Vaře. Tak. Je to lepší jako. V tomhle stavu to můžete vyndat. Mé rukou. Poctiví ho nepálí. Já to vložím. No a počkáme, než se vydá další. Včera ještě jednou pamatujte. Do těchto tortil. 1 sýr, 2 šunky. A jestli jste velký gurmáni, 2 sýry, 4 šunky. Můžeš. Tak ukáž gurmánskou potom. Co? Ať ukážeš gurmánskou potom. Kečup. Jako tortilu, vole, jak jsi říkal. Tu mastnou. Gurmánskou? Ty jsi říkal, že je gurmánská. To je pravda. Kaj byla. To byla naše finální tortila. Máme tě rádi. Přijde do dovolený. A překýve, pokud vstupu po toaletě. Čete, 3 tortily mi platí. Jo. Makej, vole. Díky. Ale ty se nesmím tady to, že tak můžeš. Chodí láškama. Jsem se připravoval na to, že budete velký streameři na více platformách. Jak budu držet ty 4 mobily. Protože budget na nějaký rig pořádný nikdy nebude. Vychází nový skiny do Lolka každý měsíc. To nejde. Get chewed, motherfucker. Tož tancuj.
Dokážu. Tak... Hele, Slovně tortila. ano, ale... Pičo, teďka tam ču na to. Přesně pro... Ty čuráku, podívej se, nejde to s tím provet. Nešaj na to. Počkej, ukážem si tortu. Tohle je American style. Tak. Můžeme zapít. To se udělá ty piča. Vydám všechny. Česný. A je to obalem. Co kurva? Ještě jednou sebe. Ej, bylo málo sírový. Ne! V tom, tak kamo. Podle toho, jak to založíš, jak to složíš. Nemůžu tam prostě házet, kámo. Tady jde o konstrukci. Oso, Pavlo, 5 minut zpátky. Ale tak to dělá on, ne já. Co? Vysvětlíš chatu princip za touhletou technikou tortilovskou. Počkej, kámo, tak to balení to musíme vidět. Vole. Kolik a dáme to do trouby. Co? A nebo jak to tady na tom? Na půlku to rozseknem. Ne, to mi teď čeká, bo. No a děláš, jak kdyby to nebylo dostatečně zamrdaný. Poctivý ho nepálí, tam to do ruky. A obě naraz. Vejdou se, vejdou se. Důležitý. Aby nebyl zasraný grill. Ok, potřebujeme malý grill, kluci. Já bych to rozsekal, byla z toho dort. Hůda spíše. Tak toto rovnou můžu narvat do strmu. Nevím, co je lepší. Jestli umřít rychle a s jistotou, nebo pomalu a v bolestech z vašeho jídla. Hudy. Znáš satmady? Jsme lepší, no. Ta malá je třeba 7 z 10. A velká je třeba 9. Ale nic mi to chybí jako buřice. To by to dokud zabila. No. Tak, chat. 45 vteřin. Děkujeme, že jste přišli na tenhle stream. Děkujeme i těm, co nepřišli. Tohle bylo naše první vaření. Bylo trošku freestyle. Takže se omlouváme se za klepání kamery a za to, že jsme se vám nevědomali tak, jak jsme mohli. 30 vteřin. Ale příště to bude lepší. A příště budeme dělat dort. Podle pejskav a kočičky. Dobrou.